Krásný den, moc vás zdravím v podcastu Čistá mysl a vítám vás také u téhle novinky, což je sedmidílná série o meditaci. Je to nápad, který mi přišel minulý týden a rovnou ho realizuji. Mám velkou radost, těším se na to, protože meditace je moje naprosto srdcové téma a rád bych vás v těchto sedmi dílech takového mini podcastu, takové série provedl za prvé tím, co to vůbec meditace je a jestli je pro vás, proč vůbec meditovat a proč přes 10 let je meditace mojí každodenní praxí. A zároveň poté půjdeme do konkrétních oblastí a aspektů meditování a toho, jak ji zapojit do svého každodenního života, abychom si její pomocí doopravdy dokázali nacházet klid, jasnost, radost, cokoliv, co od toho očekáváte. A tak se na to moc těším. Bude to buď nádherný vstup do světa meditace, pokud ještě nemeditujete, nebo to bude krásný podnět k prohloubení vaší stávající praxe, osvěžení si důležitých bodů a také získání motivace pro pravidelnější praxi. Protože, co si budeme povídat, pravidelnost je to, co určuje, zda v něčem uděláme doopravdy pokrok, tak vás zvu k tomu, že skrze tuto sérii můžete najít větší zálibu v meditování a to i právě přímo v této epizodě, kdy hned na úvod se chci pustit do toho, proč tak dlouho každý den medituju, <laughs> tak dlouho tím myslím tolik let v řadě, a co mi to přináší a co to může přinášet i vám, a budu postupně poté předávat v dalších epizodách i praktické postupy jak se do meditace pustit a podíváme se i na častá místa kde se lidé zasekávají a jak tyto překážky překonat jako to že máme pocit že nemáme čas na meditaci nebo že nám příliš frčí hlava a neumíme ji zpomalit a tak dále nebo třeba že cítíme nějaké náročné emoce při meditování nebo fyzické nepohodlí a tak dále a tak dále No a zároveň, pokud se vám meditace zalíbí, tak budu zmiňovat průběžně možnost vstoupit do mého týdenního online kurzu meditace, který startuje 18. listopadu. Takže v závislosti na tom, kdy tento díl posloucháte, tak proběhne tento kurz a bude možnost se do něj přidat, bude to možnost tři týdny společně každý den meditovat a tuto praxi do svého života zapojit do opravdy velmi pevně. Položit takové pevné základy, na kterých poté můžeme dále stavět. Takže to také budu zmiňovat. A úplně ještě, než se pustíme do mého krátkého představení se, tak vás chci pozvat na workshop, který bude probíhat příští středu 16. října. Takže opět, pokud posloucháte před tímto datem, můžete se zúčastnit živě. Pokud posloucháte později, tak je dostupný záznam a můžete si ho zdarma stáhnout celý. Bude to online 90-minutový workshop, kde se podíváme na takové klíčové aspekty meditování, podobně jako v této podcast sérii, ale součástí bude i společná praxe, součástí budou i otázky a odpovědi, bude to velmi praktické hodnotou nabité. Takže v popisku této epizody najdete odkaz na workshop a meditace, který proběhne 18. října. Tak jo, a to už na úvod úplně stačí. A já, abych se představil pro ty, kteří mě neznají, tak se jmenuji Vít Aura. Jsem autorem knihy Detox hlavy, tří online kurzů vnitřního klidu, a to kurzu Detox hlavy za 42 dní, meditačního kurzu Rozpustce a kurzu Práce s emocemi Nech to jít. A zároveň vydávám tento podcast a vedu dlouhodobou skupinu seberozvoje Cesta čisté mysli. No a mám pocit, že takovým mým darem je zkoušet velké množství různých postupů, technik a možností, jak se tady můžeme cítit hezky, jak si to v sobě příjemně nastavit, abychom žili spokojeně, radostně a tyto způsoby, ty nejfunkčnější z nich, poté sdílet s dalšími lidmi. A to hezky prakticky, přátelsky, k věci, tak i to je mým záměrem pro tuto sérii. No a z hlediska meditace, Meditace je mojí vášní, říkám přes 10 let, ale mám pocit, že už to je přes 11, možná přes 12, teď si nejsem úplně jistý. A začalo to na střední škole. Začalo to tím, že jsem zjistil, že se neumím soustředit. Zjistil jsem, že má mysl je naprosto roztěkaná a že při učení se nedokážu zůstat u jedné myšlenky při čtení knížky musím znovu a znovu číst stejný odstavec, protože si nepamatuju, co jsem si přečetl a řekl jsem si, že by mi prospělo rozvinout svoji koncentraci. A tak jsem šel na internet, skočil jsem na Google a vyhledal jsem, jak se soustředit. A vyjel mi tam článek asi z deseti typy a jeden z nich tak byla právě meditace. A vůbec jsem netušil, o co jde, nicméně byly tam jednoduché instrukce, které s vámi budu také sdílet v této sérii, a začal jsem podle nich meditaci praktikovat. A každý den ráno, brzy po té, co jsem se probudil, tak jsem si sedl na zem, opřel jsem se zády o postel a začal jsem meditovat. A 10 minut zhruba jsem se soustředil na svůj dech podle těch instrukcí. A prohluboval svůj vnitřní klid a svoji soustředěnost skrze tuto poměrně jednoduchou a pro mě v tu dobu úplně novou a zajímavou praxi. A zjistil jsem, že velmi brzy, asi po týdnu, se znatelně zlepšila moje koncentrace. Poté, když jsem pokračoval dále, tak jsem začal během meditování prožívat takové velmi příjemné stavy, takový klid, který jsem do té doby zažíval pouze velmi výjimečně při určitých okolnostech, jako že jsem byl v sauně, nebo prostě ležíte na pláži, nebo něco, tak to jsem najednou začal prožívat i v průběhu těch meditací. A za další týden, tak se tenhle klid, ten prožitek té vnitřní radosti začal prolínat s mým každodenním životem. Že i v průběhu mých běžných dní jsem častěji si dokázal znovu spojit s tímto místem takového vnitřního spočinutí, vnitřního ticha, a jak kdyby projasnit ten svůj den, vypnout dočasně autopilota a jenom si zavřít oči, udělat si pár nádechů a výdechů a ponořit se mnohem hlouběji, než jsem to předtím znal. Tak to byl začátek pro mě meditování. A poté navazovalo spousta dalších událostí, jako že jsme byli na rodinné dovolené na Sri Lance, kde to bylo úplně prosycené meditací a buddhismem a chrámy. A já jsem z toho byl unešený. Dostala se ke mně jedna kniha o vlastně buddhismu a meditování. A tak jsem se začal nořit hlouběji do tohoto světa a zjišťoval jsem, hele, v, to, v, tomhle, v tomhle je jako něco pro mě tady cítím, že je nějaká cesta, to mě zajímá, to mě baví, to chci proskoumat. Úplně mě fascinovalo, jaké hlubší vrstvy naší mysli a hlubší vrstvy přítomnosti jsou tady dostupné. Jak kdyby se mi odkrýval nový svět, nový svět, o kterém jsem netušil, jak kdybych vstoupil do Bradavic, do školy Čar a kouzel, a místo kouzelné hulky jsem zkrátka měl svoji pozornost, se kterou jsem se mohl stišit a proskoumávat různé taje přítomnosti. Tak vlastně mě to fascinovalo a fascinuje mě to doteď. A je to takový velký zdroj mé každodenní motivace, jak kdyby prostupovat hlouběji a objevovat, co je tady ještě možné. Jak se můžeme cítit a jaké to je, když se úplně, úplně stišíme. Jaké to je, když povolíme veškerou snahu, veškeré cíle a najdeme do opravdickou spokojenost, radost, teď a tady? Jaké to je? Jo, tak tohle je taková pozvánka možná k silnému proč. Proč meditovat? Jo, to mi přijde, že je extrémně důležité si najít nějaké své proč, které ve vás probudí takovou jiskru. Takové, jo, to by mohlo být zajímavý. A já bych tady chtěl zmínit i další přínosy, které meditace má a ještě více vás pozval do svého světa, toho, jak meditace se stala doopravdy součástí mého života a jak skrze ní se koukám na svět, protože meditace není něco odděleného od života. Meditace může být život. A jde o přístup k životu, jde o to, jestli jsme v autopilotovi, v takové každodenní rutině a šedí, anebo vystupujeme právě nad povrch, jak kdybychom se nadechovali nad vodní hladinou a rozkoukávali se více, více si všímali, více si uvědomovali souvislosti a tak dále. A tak některé z těch různých přínosů meditace, tak je to, že zejména roste naše bdělost. Roste naše bdělost ve všech možných situacích. V práci, Dokážeme být všímavější a uvolněnější, dokážeme předcházet různým negativním smyčkám našeho myšlení a nepříjemných pocitů a více si udržovat vnitřní pohodu roste všímavost a bdělost v komunikaci s druhými, což samozřejmě pozitivně ovlivňuje naše vztahy všechny, protože pak nereagujeme impulzivně tolik na to, co někdo řekl, nebo co zrovna máme potřebu vyž vyžblemknout. <laughs> Dokážeme lépe naslouchat a být doopravdy přítomni s dalšími lidmi a vnímat, co ten moment nabízí. Um, Zvýšená bdělost, kterou můžeme skrze meditaci pěstovat, nám dále pomáhá také kultivovat laskavější vztah k sobě samým. Jak kdyby z většího odstupu si všímat, co se v nás odehrává a jestli nás to směřuje k něčemu příjemnému nebo nepříjemnému. Pokud někdo z nás má třeba silného vnitřního kritika, tak skrze meditaci ho úplně úžasně dokážeme postupně rozvolnit, deaktivovat, přeladit. <laughs> Najednou to není vnitřní kritik, ale vnitřní povznášeč. Neříkám, že vždycky, ale jde udělat obrovská změna. A ta vnitřní sebemluva, to, jak k sobě promlouváme, se může začít proměňovat skrze to, že si toho více všímáme a podnikáme správné akční kroky k tomu, aby se to změnilo. Takže pro mě meditace otevírá nové možnosti. To, že jsme všímavější v průběhu našich dní, tak nám umožňuje měnit své reakce, přistupovat úplně jinak k práci k tomu, jakým způsobem si vychutnáváme své dny, jestli spěcháme při jídle nebo si vychutnáváme každé sousto. A, a tak dále, jestli si užíváme pohled na krásnou krajinu, anebo to jenom tak přejdeme a jdeme se zase zabývat svými myšlenkami a plány. A to, jak hluboce si dokážeme užívat čas se svojí partnerkou, nebo pro vás se svým partnerem, a i třeba intimní čas, do toho všeho vstupuje schopnost meditování, schopnost být v přítomnosti. A já i budu povídat krátce o tom, co to vůbec je meditace, protože spousta lidí s tím má spojené různé mylné představy. Nicméně, abych ještě zůstal u těch přínosů, tak pro mě osobně meditování je i způsob, jak v, jak vyladit svůj vnitřní svět, když tam zrovna zavládne nějaká nerovnováha, když přichází silné emoce, když přichází více stresu z nějakých životních okolností náročnějších, tak meditace je pro mě vždycky způsob, jak se dokázat velmi efektivně, rychle, účinně a vlastně zaručeně ponořit do sebe, stišit se. A nalézt tu cestu ke klidu, nalézt tu cestu k přijetí, nalézt tu cestu k harmonii a obnovení naší pohody, ať už se děje kolem nás úplně cokoliv. Je to pro mě způsob, jak nacházet bezpodmínečné štěstí. To znamená štěstí, které není závislé na vnějších okolnostech. Samozřejmě mě různé věci rozhazují. Já jsem poměrně emoční člověk, i proto jsem vytvořil ve výsledku kurz práce s emocemi, protože jsem se sám s nimi potřeboval hodně učit pracovat. Ale je to o tom, že meditace mi pomáhá se navracet k tomu klidu a k té pohodě, kdykoliv ji ztratím z dohledu. Jakmile se vychýlím ze svého středu, tak skrze meditaci se můžu zpátky zase narovnat. Takže to není o tom neustále se cítit skvěle a uvolněně a ke všemu přistupovat s naprostým vnitřním klidem. Já nevím, taková fáze možná v mém životě nastane, ale tam zatím nejsem. Je to Vnímám, že ten obrovský přínos, a bude to i přínos pro naprostou většinu populace, je ten, že se dokážeme vrátit k tomu klidu, když se necháme vychýlit. A samozřejmě, tím, jak jdeme dále a dále a každý den praktikujeme, tak se i mění ty naše reakce v tu chvíli. No, takže již jsme klidnější, jsme radostnější. Já když porovnám svůj vnitřní svět teď a před deseti lety, anebo dokonce před třemi lety, tak je to obrovský rozdíl. Vnímám ty posuny a je to postupná práce. A skýtá to obrovské dary. No a když bychom šli úplně do hloubky, tak samozřejmě. Pro mě osobně, aspoň není meditace jenom o tom se nějak naladit a cítit se dobře, ale je to pro mě způsob zkoumání našeho nitra a odhalování hlubších vrstev reality, odhalování pravdy, odhalování toho, tyjo, kým vlastně jsem, jak to tady vlastně funguje, jak tahle realita funguje, jo, z čeho je složená. Možná tady jsou. Jiné způsoby, jak se na to dívat. Možná jsme třeba více chyceni v programech mysli, než jsme si mysleli. A je to meditace nádherný způsob, jak se spojovat s tou pravdivou podstatou. S naší svobodou, s naší radostí, s láskou. Protože láska, pravda, světlo, ať už si to nazveme jakkoliv, tak to je naše podstata. Akorát je zakrytá, zapadaná všemi možnými nánosy různých nepřínosných programů mysli, nahromaděných emocí. A skrze meditace my jak kdyby schrabáváme tuhle pomyslnou zahradu naší mysli, aby mohla prosperovat, zelenat se a abychom se spojili s tím, co naší mysl přesahuje. Tak snad se mi podařilo vykreslit to, co svět meditace nabízí. Pro mě je to fascinující svět a rád bych vás do něj pozval. A v této sérii sedmi dílů, teď už dalších šesti, tak se právě budeme dívat na to, jak konkrétně se do tohoto světa vydat a ochutnat ty jeho plody. Jak to udělat, aby meditování doopravdy pro nás mělo přínos, aby to nebylo úsilí a práce, protože pro spoustu lidí a říkám to, protože pro mě to tak v minulosti také bylo. Meditace byla práce, taková jako mentální posilovna, ale ne úplně příjemná. Jo? ona to posilovna je, ale může být lahodná, může být vyživující. A tak i na to se podíváme. Takže moc se těším, moc se těším, moc se těším. Mám pocit, že jsem takhle zmínil už úplně všechno, co jsem chtěl z té obsahové části. A na závěr chci jenom pozvat do další epizody a také vás pozvat na workshop, který jsem už zmiňoval na začátku, takže 16.10. a i pokud už je po tomto termínu, tak se můžete podívat na odkaz, který je v popisku tohoto podcastu, je to auravid.cz lomeno workshop pomlčka meditace a tam si záznam toho workshopu stáhnout. Půjdeme tam ještě více už do konkrétna, do praktičnosti a bude i součástí společná praxe. Takže tak. A zároveň 18.11. začíná můj tří týdenní online kurz se. Už druhá vlna tohoto kurzu A minulý rok proběhla první, byla krásná, povznášející, tak se moc těším i na letošní společné meditování. A součástí tohoto kurzu jsou vedené nahrávky, které vám pomohou. Právě proniknout do světa meditace a součástí jsou společné online hovory, a otázky a odpovědi, předtočená videa na různé aspekty meditování a celkově taková povznášející dávka inspirace a praktických typů a kroků, jak to udělat, aby meditace se stala součástí našeho každodenního života. Ne pouze něco, na co si musíme vyhradit čas a víme, že to je dobrý, ale fakt něco, na co se totálně těšíme a dělá nám to dobře. Takže to je kurz Rozpustce. Odkaz také najdete v popisku této epizody. Registrace jsou už otevřené. A opět, i pokud posloucháte po 18. listopadu, tak nemusíte ničeho litovat, že jste se nestihli třeba zúčastnit. Zaprvé v budoucnu budou další skupinové vlny. Ale za druhé můžete si tento kurz pořídit i k samostudiu, a, takže si ho můžete pak projít ve svém vlastním tempu se všemi záznamy a tak dále. No a co bude v další epizodě? V další epizodě této série o meditaci bude téma toho, že chci meditovat, ale nemám na to čas. Častá výzva, častý takzvaný problém pro spoustu lidí ty jo, asi jako cítím, že meditace může být super, ale na to prostě nemám čas, mám spoustu práce, podnikám, nebo mám děti, tohle, nenajdu si ani 10 minut času pro sebe, tak i tak vám chci představit, jak využít síly všímavosti a meditování a obohatit s ní svůj život, i přesto, že nemáte 10 minut v kuse. Tak předám takové konkrétní typy, jak na to a jak z meditování a všímavosti udělat si každodenní návyk. Protože to je naprosto ústřední krok k tomu, aby doopravdy meditování nám přineslo ty výsledky, jaké si přejeme. Tak děkuji, že jste poslouchali tuto první epizodu, která byla o něco delší. Ty další už chci dělat vyloženě zaměřené na to dané téma. A pojďte si najít svoji motivaci. Co je to, proč, proč chcete meditovat, nebo proč už meditujete? Pojďte si to připomenout a tím se znovu nastartovat na této vlně, na každodenní meditační praxi. Těším se na vás v další epizodě, mějte krásný den, ahoj.